už víme, kde se to vzalo služebnictvo a taky slečna Klejdová. Najela je agentura. Navrhuji, abychom i my ostatní vysvětlili, proč jsme zde. U mě je to prosté. Já dostal od pana Namiho dopis. Pozval mě sem na víkend a odvolával se na jedno mého přítele, který prý tu bude rovněž. Já už říkal, že mě sem poslal můj evropský manažer. Mám zrovna volno, než mě bude tleskat Paříž a Vídeň. A vy, doktore? Upřímně řečeno, já jsem tu vlastně jako lékař. Měl jsem se připojit k hostům, ale hlavně jsem měl pana Namiho prohlédnout. Psal, že je nemocen. No, ten psychiatra potřebuje a moc. Mluvíme vážně, pane. A jak se sem dostal pan Lombard? Jako pan generál, dopis, který se odvolával na společné známé. Všetky nás doběhl stejně. Já měla podepsat smlouvu na báječnou roli ve filmu. A já jsem měl seznámit s významným juristou. A co pan Blor, ještě ten nám dluží vysvětlení. No, teď už nevidím důvod, nač to tajit. Jsem tu pracovně. Je to fízl, má to napsaný na nose. Žádný fízl, mladíku. Soukromý detektiv. Úctyhodnější povolání než to vaše, byl jsem najat. A kdo vás najal? Pan Enzet Nami. Sám, osobně? Ne, ctihodnosti, ne. Přiložil tučný šek k tomuhle psaní.